co tam lehnu? No můžeš si lehnout, to víš, že jo? A jdete si nás lápoči. Dobrý, nic, dobrý. Musíš dávat bacha na štěňátka, jo? Jsou už rychlí. Jo, ty tady mlaskáš, aby se na mě dívali? No tak ale Eragon to poslouchá tě dobře. Eragon tady sedí, ten Natálku poslouchá. A vzadu je jednička, holka. No, Natulko, ty seš, no já to vidím. Tady jdou další. Tady koukaj. No. Šikulka. Tady se zpátky do auta. Co tenhle ten? No to je ta. To je malá Elza. Ta ještě jméno nemá. Natálko, ještě nevím, ještě nemá jméno. Tak, a už všichni šli spinkat. Tak, Natálko. Už jdou spinkat. Tenhle ten, někteří ještě... No jo, tak to zrovna byl ten. Drakův brácha. Vždyť si hrajou. Nech je hrát. Já chci tady ústa. No jasně, teď tady s nima zůstaň. Ale oni štěňátka už jdou spinkat, víš. Zase až se probudějí, tak zase za nima přijde. No tak koukej, jak spinkají, dobře. Já se obudili. Hmm.
Já jim tam pustím mámu Arku, jo? Jo. Tak jo. A tam můžeš. A můžeš. Arka, pojď. Pojď. Tak, běž Arčí, běž ke štěňátkům. Neběhej. Arčí, lehni si. Můžeme to přitáhnout. Budeš taky? Hele, dej Arčíka, ať si lehne, jo? Jo. Já budu tady vysit. Ať si Arka lehne, dej jí hlavu, ať si lehne. Arka, ať si lehne. Chytní a polož jí. Ne, počkej, takhle ne, za obojek přeci. Já můžu vejít ten Arčí, lehni si. Lehni. No, ať se tam dostanou všichni. Tak je hodná. No tak je šikovná. Víš, tady ústa. Víš, tady Edě. A ti depce tady. Ti depce tady. Au. Au. Tak si sedni. Au. Potom pofoukáme, no. Co tady jsou? Co to je? Štěňátka přeci. No my jsme ptát, tak tam jsem já. Já ti to ukážu, až to vypnu, Natálko, jo? Jak tam seš. Už to za chvíli skončí. Tak to bude.